Ahoj, já vás tady vítám u dalších výkladů a tentokrát jsem vám chtěla udělat výklad úplně z nových karet. S tím, že opět bude výběr ze tří symbolů. Já je tady mám připravené. Já vám je rovnou ukážu, protože pro ty z vás, které až tolik neláká se podívat na nové karty, na jejich představení, tak tady mám tyhle ty tři symboly, je to tahle ta žabička, takže zpráva pro vás, co tady pro vás má zaznít. Žabička, jako druhou tady mám tuhle tu čínskou minci a jako třetí hromádku si vyberete symbol prasátka se čtyřlístkem. Tak já věřím, že už jste si symbol vybrali a já vám na úvod chci představit nejprve karty, některými přišly dneska. Jeden balíček mi přišel už v pátek, nicméně já budu dělat hrozně překvapenou, protože mám šílenou radost těch karet a ráda bych se o tu radost s vámi podělila. Takže ještě jednou připomínám, kdo nechce vidět přehled nových karet, já vám je tady představím, jsou to čtyři balíčky, tak ať si video přetočí na jednotlivé symboly. Jednoduchá metoda je, že si můžete kliknout dole pod video na popisek a tam budete mít časová pásma, od kdy je žabička, od kdy je mince, od kdy je výklad pro prasátka, pro lidi, kteří si vybrali prasátko se čtyřlístkem. Tak, za mě asi vše a já se nejprve vrhnu do představení prvních karet, které mi tady přišly, takže symboly si tady nechám takhle bokem. Vy, pokud vás zajímá jenom výklad, nechcete představit karty, tak si můžete teda video přeskočit na daný symbol. A vy, kteří jste zvědaví na nové kartičky, tak vám je teďka ukážu. Tak, jako první, tyhle jste mi přišly v pátek. Jsou naprosto úžasné tyhle ty karty. Jsou to německé karty, je jich celkem 80. Je to od autorky nějaká Angelina, koukám, jestli Schulz. Angelina Schulz má tady i webové stránky. Nicméně jsou to orakulové karty, dá se říct, na jednu stranu jsou hodně podobné Lenormandkám, i když některé symboly jsou tam jiné, ale v balíčku jich je mnohem víc. Takhle vypadají z rubové strany. Tak a já už vám tu radost ukážu, protože jsem měla neskutečnou radost, když jsem je rozbalovala. Říkala jsem si, že s tím rozbalováním počkám na vás, ale prostě jsem to nevydržela, omlouvám se, byl tady víkend. A já přece od pátku nebudu mít zavřený nový karty v krabičce a čekat, než natočím video. To nešlo. Takhle vypadají z rubové strany. Takže taková magic, magická, mystická strana. Taková zvláštní to oko. Modré oko. No, možná proto se mi tak líbily. Tak. Představíme si v rychlosti kartičky, já tady opravdu je prolítnu. Nicméně je dobře, že už jsem je zkoumala, protože teď vám vlastně můžu, já jsem si i překládala, můžu vám tady sdělit to, že kartičky jsou rozdělené na takové čtyři úseky. Ty, které jsou s červeným textem, tak ty představují osobní karty, čili tazatelku nebo tazatele, nebo přítele, přítelkyni. To, co je modrým textem, tak jsou to většinou karty různých osob, dalších, které tam mohou hrát vliv. To, co je zeleným textem, tak jsou to potom témata. A to, co je černý, to je ten zbytek zkrátka. Tak, tady jsou nějaký odkazy, tady máme různé systémy, jak vykládat karty, je jich tady asi pár, koukám, že asi tři,
tři systémy ve zkratce. No a tady už máme jednotlivé kartičky. Jak vidíte, máme tady rajče. Jo, jak říkám, je tady německý text. Já jsem si za ten víkend ty karty přeložila, protože německy umím fakt velice malinko, jenom něco, málo. Takže jsem si říkala, že si jednotlivé karty přeložím. Tady máte blesk. Nicméně se stejně budu řídit tím, co ty karty, ty obrázky vyzařují. Karta ruka. Pak tady máme tenhle ten mladý pár. Princátek. Karta kočár. Tady vidíte tu spirálu časovou. Tady vidíte přetržené lano. Jo, já to vezmu takhle v rychlosti. Máme tady finance, takový větší obnos, větší finance. Pak tam máme někde kartičku, která znamená jako menší obnos. Ta karta ďábel. Víme, že karta ďábel je i v tarotu. Karta slunce. Tady máme další kartičku. Nějaký dar. Tady je nějaká rytířka, princezna, sladká. Tak, tady je karta kniha a mám pocit, že tenhle ten obrázek už jsem viděla. A viděla jsem ho na jedných kartách od paní Kovářové, mám pocit. Já ty karty nemám, ale určitě mi ta karta něco připomíná. Úplně stejný obrázek. Tak tady je karta růstu, zdraví, léčivé byliny, srdce. Jo, a když se tady podívám, tak to je právě to, že tady je to zelené, takže to jsou taková ta důležitá témata, srdce, láska, city, emoce. Modrá barva, tam jsem mluvila o tom, že nějaké další osoby. Černá, to je to další, vidíte, ticho, stišení se, klid. Tady máte karta stresu, fabrika, kdo dělá v továrně. Samozřejmě to může představovat i nějakou firmu třeba. Harmonie. Jo, já to takhle vezmu včelky. Já to vezmu takhle v rychlosti, zábava, kolotoč. Tady vidíme nějakou těhotnou. Tak, tady máme zase jednu z osobních karet, ale jsou to ti další, kteří na nás mohou mít vliv. Andělská křídla. Tak, tohle je hezká kartička, teď mi to připomíná to prasátko s tím čtyřlístkem, které jsem vám dávala na výběr. Možná, že jste se ho někdo vybral, nebo si ho vyberete. Jo, a takhle máme zkrátka 80 kartiček. Já trošku přiblížím. Pavouček, miminko, rytíř, telefon. Jo, zamilovaný pár tam byl. Tady knihovna, ovce, motýlek. Takže takhle v rychlosti to prolítnu, protože těch karet je opravdu hodně. 80. A za mě se to jako ty karty velice líbí. Už jsem si s nima zkoušela o víkendu vykládat, takže za mě fajnový. No, tady vidíte červený text. Červený text znamená tazatelku třeba. Takže, nebo partnerku. Tak, tady máme další kartičky, už se blížíme ke konci pomalu. Tady máme nějakou cestu, princátko. Tady máme takový starší pár. Co jsem si všimla, tak někde se pracuje i s časovým obdobím nebo s nějakými čísly, které vlastně vyobrazují, teď o tom mluvím, nějaké číslo. Tady máme kartu takové samoty, vidíte tady ten zámeček nebo tu věžičku, která je tady na tom ostrůvku, na té skále okolo nic, čili může to představovat číslo 1, pokud to převedeme do číselné formy. Tak, tady máme takovýho
fešáka s kytkou, koruna, ohňostroj, tady nějaké léky, riziko nebo prsten, magie, jo, a už se blížíme zeď ke konci a na závěr tady máme pejska. Takže určitě doporučuju karty. Pokud se někdo ptá, kde jsem je objednala, ať vám to nemusím psát, tak jsem se je objednala přes někoho na Amazonu. Takže je tam seženete. Název karet vidíte na krabičce, takže si můžete dohledat. Tak, a já si ty karty nechám takhle bokem, protože z nich za chvilku budu vykládat. A jdeme na další krabičku. Nicméně, kterou krabičku já si vyberu jako první? A já si vyberu tyhle ty karty. Tak, teď jsem se rozhodla. Tak, to jsou karty, které mi přišly dneska. Jsou taky z Amazonu. Jmenují se Coffee Cup Oracle. Jejich celkem 44. Měla jsem je další dobu vyhlídnuté opět na Amazonu. Ale většinou, když už objednávám karty, tak minimálně troje karetní sady nebo dvoje, aby se mi to vyplatilo skrz poštovné. Oh, tak teď jsem si poničila krabičku. Nevadí, to se nedá nic dělat trošku. Ale tyhle ty karty zkrátka se mi líbily už delší dobu. Mám pocit, že mi na ně dala kontakt nebo dávala mi tam odkaz jedna paní, která vlastně tyhle karty má. Tímto zdravím L, i když se nemenuje L, už jsem i zapomněla jméno, ale vždycky píšu L, která mi píše velice často do komentářů. Tak, vás určitě zajímají kartičky, takže jsou specifický tím, že jsou kulaté. Že jsou zkrátka kulaté. Tak, podíváme se, co je uvnitř krabičky. Takže tady taková malinká brožurka. Dobře, opravdu, podívejte se, to je nádhera. Ty jsou úžasný. Tak, co máme v brožurce? To vás asi moc nezajímá, nicméně je to anglicky. Já bych řekla asi tady, jak vykládat karty, jak je pokládat. Je to podobný systém, tady máme pyramidový systém, jako je například u těch kulatých, které používám, to jsou ty čajové lístky, takže to je něco podobného. Tady máme takový zvěrokruh, astrologické kolo. No a tady ve zkratce, co jednotlivé výrazy znamenají. Takže máme tady kotvu, medvěda, ptáky. Jak vidíte, hodně to tady připomíná karty Lenormand. Těmi symboly. Akorát tady máme kočku, ta v těch Lenormandkách není. Jsou tady mince, koruna, takže já to takhle prolítnu, protože samozřejmě těch karet je, kolik jsem říkala, 44, takže se je tady ukážem. Nicméně na těch obrázcích takováhle fešanda je tady navrhla. Já kdybych měla jak, tak vymyslím taky nějaký karty, ale malovat neumím. Tak. Jdeme na to, jdeme na rozbalování. Já si je tady fiknu trošku. I když tady bych nerada fiknula nějak mimo, abych se opravdu neponičila. Tak, já jsem si to musela trošičku načnout, protože jsem se tady s tím prala docela dlouho. Jsem si video zastavila. Tak, wow, jsou krásný, nádherný, mám z nich radost. Takže, jak je vidět, tak ty kartičky drží ještě při sobě, tak je trošičku, aby se daly míchat, trošičku je načnem. Říkala jsem, že jich je 44, takže jednu duše, tady vidíte kotvičku, pod tím je nápis anglicky, co to je, čili kotva.
Tady máte, co to znamená, jenom tak stručně. Více informací je pak v té brožurce. Jo, takže třeba stabilitu tady máme. Ze zádu vypadají karty takto, všechny. Takový tmavší, může být. Jsou takový tmavší, nevím, jestli dostatečně vidíte. Jsou hodně temný, na mě jsou temnější, ale nevadí. Já mám radši světlejší odstíny na kartách. Tady máme medvěda, který symbolizuje sílu, ptáčky, novinky, zprávy. Jo. Pak tady máme nějakou nevěstu, kočičku, tam je žárlivost, tuším, pak nějaký pomluvy, peníze, štěstí, peníze, koruna, úspěch, hrdost, pak je tady pejsek, důvěra, věrnost, delfíni. Tak tady máme kartu holubička, symbol míru, obálku, něco k vám letí. O, máme tady oko. Karta oko. Karta ryby, květiny. To je zajímavý, tady květiny, je tady napsaný jako sladkost, romance, čili ty květiny by měly vystihovat jako takový příjemný pocity, ale tím, jak je to na tom tmavém pozadí, tak je to takový jako hodně temný. Brána, gazela, pak tady máme toho chlápka tady, srdce, no tak to už vypadá hezky, je to takový světlejší. Pak je tady ten kůň, dům, klíč, lev, měsíc. Tady máme, já jsem se to teďka zastavovala, ale jsem přemýšlela nad tím, jestli je to sop nebo los. Já jsem si to vždycky pletla. Asi los. Možná, že vy mi tam napovíte, jestli to los nebo sop. Vždycky jsem si je... ale myslím si, že los, že on má tyhle ty lopatkovité. Jdeme dál. Není to tak důležitý. Máme tady kartu hora, kartu oceán, starý muž, stará žena, páv, perla. Tak tady máme králíčka, máme tady váhy, skarabeus, máme tady žraloka, tak tuhle lodičku, hada, zub, zlatý zub, dobře, strom, ten je hezký, ten je moc hezký, triangle, dobrá, želva, velryba, kolo, čarodějnice a vlk. Takže to jsou všechny kartičky z téhle sady. Já si tu sadu tady nechám, koukám, jak to bude míchat, ale jo. Ono se to dá. Není jich tolik, protože ty čajové lístky, které mám, tak těch je něco přes 200. Tady těhle je přece jenom míň, tak se drží lépe v ruce. A dám si je takhle bokem. Krabičku si dám taky bokem. A půjdeme se podívat ještě na další karty, která bych vám ráda představila. A to jsou... Vezmeme si tyhle ty. Vzkazy v lahvi. Vzkazy v lahvi jsou od Veroniky Kovářové. Koukám, jestli je tady někde napsané její celé jméno, ale určitě Veronika Kovářová. Vzkazila v lahvi 52 karet a já se do nich pustím tady rovnou. Tady si myslím, že by se mi to mohlo podařit otevřít rychleji. Jo, jo. Tak na tyhle karty jsem měla dlouho počíháno a vesměs už od paní Kovářové mám nějaké karty, transformační možná, víte, používám je. Tak tady mám taky takové kulaté.
hodní kartičky. Teď tuším vydala zase, nebo bude vydávat zase nové, takže určitě si je koupím, až vyjdou. Jdeme se na ně podívat. Tak, takováhle krabička, wow. Karet je tedy 52. To je vždycky napínavý, když to otvírám. Tady aspoň vidíte, že jsem je opravdu, tenhle jsem opravdu neměla v ruce. A ty mi přišly taky dneska. Objednávala jsem je přes web nejlevnějšíknihy.cz, tam mají spoustu karet. Tady je takováhle kartička si stručně, jak karty používat, jak s nima pracovat. Na zadní straně jsou takhle všechny. Jo, takováhle flaštička s nějakým dopisem pro to zprávy. Tak, půjdeme se podívat, jenom tak v rychlosti. Tyhle karty jsou super, protože vždycky, když vykládám karty, tak na závěr vždycky víte, že používám buď transformační karty nebo nějaký karty k zamyšlení, na čím se máte zamyslet. Myslím si, že tyhle karty budu často používat, protože ty jsou právě k tomu zamyšlení. Vidíte, že tady je vyobrazen jenom symbol mlýnu, nad tím je napsáno osud, jak se všechno točí, i ten náš osud, stále se opakuje dokola něco. A vždycky je tady nějaký text, jo? Například tady osudovost jisté situace je nepřehlédnutelná. Boží mlýny melou pomalu, ale jistě. To je zákon. Zaměř svoji pozornost na to, co chceš ve svém životě manifestovat, a to se stane. Celou situaci protkává osudovost a proto buď trpělivý. Jo, takovýhle krátký povídání ke každé kartě. No, karty by mohly být pevnější o trošičku. Podle toho, co jsem měla v ruce tady, tyhle kartičky, tak je to z hladké lepenky, ale tahleta má jinou gramáž, je pevnější. A tyhle opravdu jsou jenom takový, no i tyhle ty jsou, ale tyhle tím, že ještě nejsou lakovaný, ale samozřejmě na to vykládání úplně bohatě stačí, jen si myslím, že třeba tak dlouho nevydrží. Je tady karta úspěch, poklad, směr, zpráva, autent, Ticita, úhel pohledu, vzpomínky, stabilita, uvolnění, smysl života, životní učení, životní síla, věrnost, čas, hojnost, bezpečí, pochybnosti, růst, odpoutání, změna, odvaha, štěstí, vnitřní dítě, vnitřní síla, pochopení, mateřství, zázrak, vzestup, energie, pauza. Jo, těch karet je tady spoustu zkrátka. Myslím si, že to bohatě stačí takhle. A na to zamyšlení úplně perfektní. Zavři dveře. Roztáhni křídla. Jo, celkem tedy 52 karet v balíčku. Já si ty kartičky, určitě se vám líbí. Já si je dám bokem, protože s nimi za chvilku budeme pracovat. Tak, podíváme se na poslední balíček. Nevím, jestli znáte. Karty navrhl John Holland. Je jich celkem 65. Mělo by to mít uvnitř i brožurku, píšou, že i s tím průvodcem je to tady. Jsou to orákulové karty, i když se to jmenuje psychický tarot, tak jsou to orákulové karty. Nicméně tyhle jsem také objednávala ze serveru nejlevnější knihy.cz, takže určitě doporučuji. Lze jich tam sehnat spousty. A samozřejmě na vás, jak se rozhodnete, kde je objednáte, ale... já už se do nich dostávám. Tyhle jsem měla taky delší dobu vyhlídnucí. Přemýšlela jsem, jestli zvolím
tyhle, pak jsem tam měla ještě v Merku jedny podobné, které jsou od stejného autora. Ale říkala jsem si, tak zase třeba příště. Tak, mrkněte se na to. Krabička je bytelná. Krabička se mi opravdu líbí. Krabička je velice pěkná, pevná. Je tu brožurka. Asi představovat brožurku nemá moc význam. Samozřejmě budou tady významy karet, jak se s kartami pracuje, různé karetní systémy. Doporučuji stejně si udělat ty svoje. Aha, má tady nějakou symboliku barev. Je tady nějaká barevná interpretace, čili každá barva symbolizuje něco jiného. Je tady červená, oranžová, žlutá, zelená, modrá, indigová, fialová, bílá, hnědá, černá, zlatá. Pak jsou tady významy čísel podle numerologie, takže ten, kdo pracuje z numerologií, tak to pro vás může být také zajímavé. Máme tady arkánu velkou a malou asi. Zajímavé, že těch karet je ale míň. No a takhle. Takhle zkrátka jsou všechny kartičky. Tak, brožurku si odložíme. Já myslím, že jste stejně natěšený, pokud se díváte teda na obrázky. To mě vždycky zajímá nejvíc, takže to nebudu zdržovat. Tak, opět. To je, když přestřihávám takovou tu slavnostní stuhu. Úplně tak si připadám. Tak. Vyhodíme. Takže zhruba takhle. Taková fialová barvička. No a zepředu. Nádhera. Máme tady černou barvu, takže ta něco vyobrazuje. Já si to pak prostuduju blíž. Nicméně karta 0 tady představuje nový začátky. Vidíte, že paní vychází z těch dveří, někam směřuje. Začíná něco. Tak, takovýhle úžasný kartičky. Bych řekla, že hodně představují tyhle karty hodně velkou arkánu. Tam jsme měli vlastně tu paní nový začátky, tak bude představovat zřejmě kartu blázen. Tady velekněžka možná. Dvojka intuice, jo. Císař rovna čtyřka řád, autorita, císař. Máme tady wisdom. To bývá vlastně karta velekněz. Tady karta harmonie, karta milenci, triumf, power, síla. Jo, takže ty kartičky jsou zase trošičku jiný. Já se budu řídit spíš obrázky. Transformace. No. Ale jo, já jsem si říkala, kde tu transformaci z toho vykoukám, ale teď jsem si všimla, že ta žena má motýlí křídla, čili motýl představuje transformaci. Tak možná proto. Tak. Dobře. 16. Naděje tady 17. Stín. Světlo. Pravda. Vesmír. Univerzum. Tak a to bude ta velká arkána toto. Jo, protože je tady od 0 do 21. To bude velká arkána. No a pak jsou ty barvičky zastoupený zase živly, že jo? Takže tady máme červenou, zelenou, modrou. Ono jich je víc. Aha. Modrou, fialovou a černou. A jasně. A černá barva nám představuje čakry. Už to vidím. Jo, tady máme, to vezmu asi od konce, ono je to jedno. Tady máme vlastně základní čakry, červenou, oranžovou, druhou čakru,
Tady někde bude třetí čakra, žlutá, čtvrtá, pátá, šestá a sedmá korun čakra. Jo, teď někdo bude mluvit o tom, že jsou ještě další čakry, ale tyhle ty jsou takové ty základní. Takže jsou tady takové čakry, čakrové karty. Tak, pak je tam velká arkána. No a pak jsou tady zastoupený čtyři barvy, čtyři živly. Akorát s tím rozdílem, že tady to bude končit asi kartou číslo 9. Od jedničky do devítky tuším. Přesně tak, desítka tady není, dobře. A přemýšlím, proč tam není. Ona tam není, protože zřejmě někdo pracuje s numerologií a tak pracuje se základními devíti čísly. Takhle bych to viděla, proto tam asi ta desítka není. Takhle bych se nad tím zamýšlela, no, ale uvidíme. Tady máme nějaký začátky, prosperity, volba, rozhodnutí. Tady máme další kartičku. No, jsou jako zajímavý. Šestka. Plánování. Ty vidíme tu loďku. Materiální hojnost. Takže zřejmě, já co se takhle dívám, tak zřejmě bude tohle hodně podobný, tahle barvička spíš pentaklový energii. Dobře, pak tady máme začátky lásky. Takže tady bych to viděla na vodní energii, poháry, proto asi ty poháry. Ty významy jsou hodně podobný klasickému tarotu, ale přece jenom v něčem se liší. Tak, podíváme se dál. Meč, tak to je jasný, to bude vzduch. Tady to bude o myšlenka v hlavě. Rozjímání, odpočinek. Tady máme konflikt. Stěhování nebo posun nějaký někam. A devítka. No a pak tady máme poslední. Fialovou barvu. Co jsme ještě neměli? Neměli jsme oheň, takže zřejmě ohnivá energie. Určitě, protože tady máme šestku, která je kartou vítězství. Šestka holí. Musím opatrně, 7, 8 a 9. Jo, takže to jsou poslední kartičky. Já myslím, že docela fajn, jsou zajímavý zamyšlení. Takže určitě u výkladu použiju. No a to je za mě vše. Já si tady trošku promíchám a půjdeme se podívat na výklady, které jsem vám slíbila. Takže ti z vás, kteří dokoukali tuto část videa, tak teď vám tady ještě dám na výběr ze tří předmětů. Znova je ukážu. Mám tady zelenou žabičku, mám tady čínskou minci a mám tady tohle prasátko s tím čtyřlístkem na zadečku. Na vás je, abyste si vybrali jeden symbol. A já vám z těch nových karet dám nějakou zprávu, která tady pro vás má zaznít. Takže určitě vybírejte a já věřím, že za chvilku budete mít vybráno a můžeme začít. Tak,
Pokud ještě nemáte vybráno, tak si video zastavte. A já jdu na první výklad a půjdeme se podívat tady na tu žabičku. Tak a já vítám všechny, co jste si vybrali žabičku. Půjdeme se podívat na výklad. Promíchám si tady první balíček karet, které tady mám k dispozici. Takže co tady má zaznít pro vás, co jste si vybrali žabičku? Už to tady míchám. Podíváme se na symboly, které tady mají zaznít pro vás. Už to tahám, takže jeden obrázek. Tak, druhý obrázek. Podíváme se na téma. Tak, máme tady měsíc. A máme tady kartu brána. Co mi tady pro vás jde? Karta měsíc může představovat, že za měsíc vás čeká nějaká příležitost. Něco se naskytne. Měsíc v tomhle případě je o změnách. Může souviset i s intuicí, ale já bych viděla tady, jak kdyby přišel nějaký cyklus, jak kdyby, jdeme tady za měsíc, vás čeká nějaká změna, nějaká příležitost. Půjdeme se podívat, o co tady půjde, čeho se to bude týkat. Tak já si ty karty hodím takhle. Dneska jsem si trošku jinak nastavila kameru, tak snad tady uvidíte i víc karet, že se mi sem vejde víc kartiček, jinak to rozložím. Tak a půjdeme se podívat, o co tady půjde, co se tady bude řešit. Vidím tady do měsíce nějakou velkou změnu, nějakou příležitost. Vám se tady otvírají dveře do kořán. Takže se půjdeme podívat, co za těmi dveřmi bude číhat, jaká příležitost tady bude do měsíce. Tak, jdeme na to. Jedna karta, druhá karta, třetí karta. Tak, máme tady kartu autorita, telefon. Tady máme tyhle hodiny, nějaký čas. Tak, o co tady půjde? Počkejte, já si ty kartičky dám takhle. Tak já když tady vidím toho lva, ten představuje autoritu. Může tady jít o šéfa, může tady jít o někoho, kde je takový cíl a vědomí. Každopádně máme tady modrou barvu, modrý text, který představuje nějakou osobu. Osobu, která buď je ve znamení lva, nebo je hodně dominantní. Takovýho člověka já tady vidím. A zřejmě s ním za měsíc budete něco řešit. Ten člověk vám může zavolat. Já tady vidím komunikaci. Je tady karta telefon. Čili komunikace po telefonu, nebo zkrátka si tady budete muset o něčem popovídat. A pak je tady tahle ta karta, která představuje takovou energii času. Může to být jakoby i varování. Buď vám tady šéf zavolá a řekne, že je potřeba splnit nějaký úkol, na který máte třeba měsíc nebo dokonce měsíce něco. Nebo je to tady časově omezený. Nebo to může ukazovat určitou část, určitý termín, proto ty hodiny v danou dobu, v daný moment se vám někdo ozve a teď tady bude domlouvat buď nějakou schůzku nebo nějaký termín. Jde mi tady termíny zkrátka. Něco tady musí být do termínu nebo termínované. Tak, a my se podíváme, co nám tady karty ukáží ještě dál.
Já si tady vezmu na pomoc další kartičky, já si to tady takhle posunu. A protože tady máme ještě tyhle, tak já si tady přihodím. Tak, jednu kartu ke kartě lev, nebo lev, autorita. Co tady půjde s tou autoritou? Co nám tady karty chtějí naznačit? Čeho se to bude týkat? Máme tady kartu Univerzum, karta číslo 21. Jednu kartu ke kartě Telefon. Máme tady číslo 5. Jako poslední, tady k tomu termínu, o kterém jsme si tam říkali, půjdeme se podívat, co tady má zaznít. A je tady zase pětka. O co tady půjde? Koukám, jestli to tady dostatečně vidíte. Ještě tak ty karty ještě takhle posunu. Tak, o co tady půjde? Tak, co mi tady jde? Karta 21 je kartou svět většinou. Tady to máme jako karta vesmír. Může se tady jednat o nějaké... Tam vnímám takovou jako energii, kde se začínají dít nějaké věci, kdy se tady konečně má něco dovršit. Možná, že tady máte rozdělanou nějakou práci a může na vás tady být vedený tlak pro ty z vás, co řeší práci. Možná, že se vám ozve šéf nebo někdo a bude na vás tlačit. Může to být i nějaká osoba, která je hodně dominantní nebo je ve znamení lva, ať už je to šéf nebo prostě někdo, může to být i otec, jo. Záleží, koho si za tyhle energie dosadíte, s kým třeba řešíte nějakou informaci, nebo kdo zkrátka ve vašem okolí je hodně takový jako autoritářský. Já bych řekla, že tenhle člověk bude chtít tady něco dokončit, nebo abyste tady něco dokončili. Říkám, že mi tam jde ten časový úsek měsíc. Může být. Ten člověk se vám může ozvat nebo bude chtít, abyste tady vyřizovali nějaký telefonáty. Které se budou týkat finančních záležitostí. Možná. Možná, že tady někdo bude provádět nějaký transakce. Karta pětka. Máme tady finanční a materiální změny. Jak kdyby ten člověk se vám ozval a tohle téma s váma řešil. A vy jste najednou znejistili. Vy cítíte nejistotu, zmatek a vidíte, že tady je taky pětka. Emocionální ztráta. Najednou vás tahle situace tak jako může zasáhnout u srdce a je to z důvodu, který jsem tady říkala, že jste omezený, limitovaný časem, že je potřeba třeba něco udělat do nějakého termínu, nebo i kdyby tady něco hořelo, nebo byla důležitá nějaká věc, která se tady má dokončit a vy jste se tady báli. Že vám to přinese nějakou ztrátu. Jak kdyby ten člověk tady na vás dělal tlak, hodně na vás tlačil, byl hodně dominantní a chtěl, abyste to tady konečně završili. Cítíte takovou jako trošku nespokojenost, nejistotu, co se týká stability, a to vás může tak jako emocionálně připadat. Protože cítíte, že jste tady pod něčím tlakem. Jo? Buď je tady nějaký důležitý termín, který se blíží a vy z něj máte strach. Nebo tady máte málo času.
Jo, jak kdyby ty karty říkaly, že máte málo času na něco, co je potřeba tady udělat a že jste tady do něčeho třeba tlačený. Já se tady podívám, co nám tady karty řeknou k zamyšlení, nad čím se tady máte zamyslet. Na druhou stranu nám tam vyšel měsíc, nemusí to být jenom do jednoho měsíce, ale jako vzhledem k tomu, že mi tady vyšly i ty hodiny, tak bych řekla, že to právě může být to období jednoho měsíce. Na druhou stranu karta měsíc je častokrát zmiňovaná s citlivostí, že jsme tady přecitlivělí až moc. Tak, a nad čím se máte zamyslet u tohoto výkladu? Svěžest. Karta svěžest. Jahůdka. Jahůdky mám moc ráda, jahody, miluju jahody. Cokoliv je živé, je svěží, čerstvé, plné síly a vitality. Začni se nyní více soustředit na rozproudění koloběhu života. Zaměř se na šťavnatost bytí, třeba tím, že dáš přednost výživné stravě, pohybu na čerstvém vzduchu či kvalitě stráveného času s těmi, které máš rád. Svěžest. Jak kdybyste měli. Mně to připomíná takovou tu kartu nebo takovou tu energii jara, kdy zkrátka nadchází doba, kdy jsme na jaře plní energie, tak jak kdyby ta svěžest byla pro vás důležitá. Jíst zdravě, žít zdravě, být v pohybu, mít dostatek spánku, jo, abyste se zkrátka cítili, abyste nebyli unavení, abyste to tady zvládli, abyste tady byli svěží. To budete potřebovat. Bdělí, svěží. Ještě si tady dohodíme jednu kartičku, takže ještě jednu kartu pro vás. Nad čím se tady ještě máte zamyslet u tohoto výkladu? Tak, už to tahám. Je tady karta celistvost. Máme tady korunku. Celistvost je stav, kdy je člověk spokojený sám se sebou, se svým životem, kdy přijal minulost, je plně zapojený do přítomnosti a těší se na budoucnost. Všechno, co kolem sebe vidíš i nevidíš, je tvým dílem. Chceš něco změnit? Máš tu moc. Pro začátek stačí pevně se rozhodnout. Takže to je karta 48. 42, 48 vám vyšlo. Takže zkuste se nad těmi slovy zamyslet. Máte tady svěžest a celistvost. Jo, spokojenost, potřebujete být spokojení, plný energie, abyste tady tu situaci zkrátka zvládli a já věřím, že se vám to tady podaří. Za mě asi vše. Já budu moc ráda, když mi třeba napíšete do komentáře, jak jste byli s videem spokojení, zda se vám líbilo, jak se vám líbily moje nové karty. Mě teda opravdu moc, jsem z nich nadšená. Možná, že cítíte z mých slov nadšení, protože to je vždycky, jak já říkám, prostě není lepší dárek než prostě karty, které nemám samozřejmě, i když já je pečlivě vybírám. Ale vždycky teda zdlouhavě čekám na to, až přijde balíček a jsem netrpělivá při tom otvírání. Tak, doufám, že se vám video líbilo. Za mě je to opravdu všechno. Jenom připomínám pro ty z vás, kteří se dívají na video poprvé, chtěli by třeba si dát odběr, tak je možnost odběru kanálu Ninapina, aby vám chodila další upozornění. Určitě ty nové kartičky do výkladů v brzké době zase zahrnu. Budu to tak jako střídat, ale teď bych samozřejmě, protože je mám nový, tak je chci hodně často používat. Klidně mi pište, který se vám líbily nejvíc. Jak jste byli s výkladem třeba i spokojení. No a já se budu těšit někde příště. Takže krásný den a ahoj.
Tak a já už tady vítám další skupinku, která se vybrala čínskou minci. Tak, půjdeme se podívat, jaká zpráva tady má pro vás zaznít. Pro vás, kteří jste si ji vybrali, čínskou minci, půjdeme se podívat. Tak, jaká zpráva tady pro vás má zaznít? Už mám jednu kartu. K tomu si ještě přehodíme jednu. Tak. Máme tady kartu klíč. Klíč něco otevírá. Klíč něco může i zamknout. Takže se podíváme, o co tady půjde. Máme tady kartu žralok, přežití, síla. Mně tady jdou energie. Jak kdybyste tady měli vyřešit nějakou situaci, protože klíč většinou je nějaký řešení, který je potřeba objevit, vyřešit nějaký problém, abyste tady přežili, abyste byli dostatečně silní a zvládli tady situaci, kde se můžete cítit v ohrožení, možná, že tady kolem vás plave nebo chodí nějaký žralok, někdo, kdo má ostré zuby, někdo, kdo by vám mohl ublížit, nebo to může být i někdo, z koho třeba máte strach, může to být něco, čeho se bojíte. A to může být právě to, co tady budete třeba řešit. Takže já si ty kartičky dám takhle bokem. A my se půjdeme podívat na další karty. Já už tady mám připravené další kartičky. Takže se podíváme, o co tady půjde. Jaká zpráva je tady pro vás? Co tady máte vyřešit? Já se musím smát, protože na to, že teda v tomhle tom balíčku, říkala jsem, že je 80 karet, tak to je docela for, protože na stejném místě mi vypadla stejná karta jako u symbolu žabičky. Opět lev. Autorita. Je tady karta rakev. A pak tady máme kartu kniha. Tak, o co tady půjde? Já tady vidím dominantní osobu. Tady zřejmě půjde o někoho, kdo je velice dominantní. To klidně může být právě ten žralok, který ho potřebujete vyřešit. Máme tady kartu rakev, která... Jo, ještě k tomu lvovi. Může se jednat o dominantní osobu, může to být šéf v práci, může to být přísný otec, může to být přísný člověk, který třeba je i ve znamení lva, může to být člověk ve znamení lva, jo. Někdo, kdo zkrátka má tu charakteristiku takového toho, té síly, té moci. Tak. Pak tady máme tu rakev. To je karta ukončení, rozloučení se, jak kdybyste se měli tady uvolnit z něčeho, v čem jste tady byli sevření. Jo, byli tam ty žraloci. Já si myslím, že tady byl někdo, kdo zkrátka kroužil ve vašem okolí. Byly tady nějaký nástrahy a vy jste je měli vyřešit. Pak tu máme kartu kniha. Karta kniha může představovat učení, studium, školení nějaký, vhled, informace,
Moudrost, kniha je i symbolem moudrosti. Jo. Takže se podíváme, o co přesně půjde, co si tady máme uvědomit, nebo co je tady pro nás za zprávu. Já si tady doložím kartičky, takže jednu kartu ke kartě lev. Co je tady spojeno s kartou lev? Co pak je spojeno s kartou lev? A co tady půjde? Transformace, přeměna. Dobře. Pak je tu karta rakev, tam jsem mluvila o tom ukončení. Je tady odpočinek. A jako poslední kartičku tady máme kartu kniha. Co tady půjde? Tak, co já tady vidím za informaci? Já si ty karty možná takhle posunu, aby byly dostatečně vidět. A já jsem mluvila o tom, že je potřeba tady jako něco dokončit, ukončit ve spojitosti s nějakým lvem. Vidím tady přeměnu, jak kdyby opravdu tady jste měli uzavřít nějakou kapitolu, nebo někdo měl uzavřít kapitolu s někým, kdo byl třeba tady dominantní. Nebo bylo tady potřeba něco jakoby dokončit, ukončit, protože to pro vás nebylo zdravý. Já tam vnímám řešení situace, kdy na vás třeba někdo mohl i útočit, kdy jste se necítili dobře. A abyste přežili, tak máte ukázat svoji sílu. A já bych řekla, že tu situaci se snažíte řešit, že je jakoby aktuální. Vidím tady změnu, vidím tady ukončení. A najednou tady docházíte do stádia, kdy zkrátka si říkáte, že buď raději vycouváte z té situace, protože vám v tom není dobře. A většinou je toto správná cesta. Když se nikde necítíme dobře, trápí nás něco, tak je potřeba odejít. Vy si to tady budete muset urovnat, ty svoje myšlenky v hlavě. Možná, že někdo si potřebuje odpočinout, načerpat novou energii, dát si prostě chvilku relax, abyste nabrali sílu. A jsou tu další kartičky. Je tady karta kniha, jak už jsem říkala, a trojka pohárů, která naznačuje. A může tady jít i o nějaké oslavy, kdyby se tady něco slavilo. Buď tady potom budete jako spokojení, můžete tady i zapít třeba nějakou zkoušku, školení nebo důležitý informace můžete nalézt mezi lidmi, se kterými se třeba stýkáte, můžou to být nějaký kamarádi, kamarádky, tak ty vám mohou dát velice cennou informaci, velice cennou radu. Zkušenosti. Hrozně mi tady jdou jako zkušenosti. Přátelé, které mám. Lidi, kteří drží při mě. Takže nebojte se
Zřejmě jste se z toho období měli něčemu ponaučit z téhle zkušenosti. Každopádně mě tady jdou opravdu takový energie, které se týkají prostě někoho vlivného, někoho, kdo byl hodně dravý, jak ten žralok, jak ten lev. A s ním je tady spojitost ukončení transformace. Možná, že ten člověk tady bude ve stádiu, kdy mu najednou dojdou síly, že se to změní. No, takže takhle to tady vnímám z těch karet. Já si tady doložím ještě, kde pak je mám, tady ty kartičky vzkazy v lahvi. Takže nad čím se tady máte zamyslet? Každopádně tady vidím dokončování, ukončování situace, která tady byla ve spojitosti s touhletou osobou a která byla taková smutná, skleslá, kdy vás něco trápilo. A vy to tady máte dořešit. Vy si máte vzít ten klíč do ruky a dořešit tu situaci. Tak, nad čím se tady máte zamyslet? Jaký vzkazík je tady pro vás? Vnitřní dítě. Dětství je studnicí vzpomínek. Pokud toužíš po silnějším prožitku radosti v životě, spoj se s vnitřním dítětem. Tato část osobnosti je zdrojem radosti, hravosti a zvídavosti. Pokud tě to nepouští, uzdrav bolavé vzpomínky z dětství a probuď ty krásné, je jich dost. Takže více radovat z maličkostí, které přicházejí do vašeho života. Občas si zablbnout, udělat si z něčeho radost. Koupit si nový karty třeba. Jo, trošku optimismu vnést do žil, protože já mám pocit, že vy se tady můžete v něčem utápět a máte pocit, že se tady někdo spikl proti vám a máte pocit, že tady nemáte dostatek energie, ale nevzdávejte to, protože si myslím, že tu situaci můžete vyřešit. Tím, že budete optimističtější, brát věci s lehkostí, a je tu karta čas. Čas je lékem na všechno. Čas léčí, ukazuje možnosti a rozkrývá tajemství. Dopřej všemu čas, aby se mohlo vykrystalizovat ve své pravé podstatě. Co má přijít, to přijde. Co není tvoje, neudržíš a není ani užitečné na sílu držet. Čas ukáže a na tobě teď je splynout s vývojem. Takže máme tady vnitřní dítě a kartu čas. Jo, takže možná, že jste někdo nervózní, že něco nejde hned, nebo že na něco čekáte, že se tady něco vleče. Čas ukáže. Tak, za mě asi vše. Snad se video líbilo. Já vám děkuju za pozornost, budu držet palce, ať to tady zvládnete, ať se nad situaci povznesete. A samozřejmě, komu se video líbilo, s kým to rezonovalo, můžete mi napsat do komentáře, budu jedině ráda. Pokud se díváte na video poprvé, tak jenom připomínám, že je možné si dát kanál Nina Pina do odběru, aby chodila upozornění. A za mě už vše. Držím palce, věřím, že to tady zvládnete, že se přesto překlenete. A já si myslím, že kartičky mluví za vše, že až tohle zvládnete, až si odpočinute, tak vás tady čeká i něco příjemnějšího. Že bych nic neviděla tak černě. Mějte se báječně, krásný den a zase někdy příště, ahoj. Tak, já už tady mám výklad pro vás, co jste si vybrali tohle prasátko se štěrlístkem. Takže podíváme se, co nám prasátko
prasátko přinese pro vás. Tak. A půjdeme se podívat, co tady má být za vzkazík pro vás, co jste si vybrali to prasátko. A tak nějak, co jsem koukala ty symboly, tak bych řekla, že tenhle symbol mě také připoutal asi nejvíc. Váhla jsem na začátku, ale zkrátka podíváme se. Takže symbol prasátka. Mrkneme se na kartičky. Jedna. Druhá. Tak. Máme tady muže a máme tady hada. Tak, o co tady půjde? Je tady muž. Pokud jste muž, je to vaše energie. Pokud jste žena, tak to může být váš partner, nebo přítel, nebo někdo, na koho si myslíte. A pak tady máme hada. Had tady omotává lidské tělo, svírá, čili jde mi tady hodně žárlivost, přitažlivost. Symbol hada tady může naznačovat i, dejme tomu, i starší ženou. Závislost, jak kdyby někdo byl na někoho fixovaný. A nebo to někoho k někomu táhlo. Podíváme se dál. Had je i symbolem moudrosti samozřejmě. Nicméně tady ten had je omotaný kolem lidského těla. Možná, že se vám nějaký muž omotá kolem těla. To by zase nebylo tak špatný. Tak, půjdeme se podívat. Půjdeme se podívat na další kartičky. Takže co tady má zaznít pro vás, co jste si vybrali to prasátko se štědlístkem? Co je tady pro vás za zprávu? Tak, karty jsou vybrané a jdeme na ně. Těhotenství, dobře, nebo velký břicho. Plodnost. Je tady karta ruka. Břicho, ruka. Peníze. Dobře. Takže o co tady půjde? Co se tady bude řešit? Tak co já tady vidím za zprávu je, tady máme to bříško. Bříško může, tady můžete něco plánovat, můžete se na něco připravovat, může to znamenat i otěhotnění, může být, a nebo přitažlivost, až jako tím, že se tady opravdu někdo vine, tak se opravdu může vinout tak moc. Že může docházet i k fyzickému zblížení. Asi tak bych to nazvala. Karta břicho nemusí znamenat jenom břicho, ale i jde mi tady jako taková plnost. Něco je tady plného. Pak tu máme kartu ruka. Karta ruka může představovat víc věcí. Máme tady zodpovědnost, zkušenost nějaká, opuštění něčeho, osvobození. Je tady i časová karta, takže je tady pět dnů, pět týdnů, pět měsíců. Možná, že je to tady i na dosah ruky. Že někdo na něco čeká. No a máme tady kartu peníze. Nicméně je to téma, o který tady půjde,
protože je to v zelené barvě, ale ono to neznamená jenom peníze jako takové, ale může to znamenat sklizeň, něco získat, ať už něco, bych řekla, dobrá příležitost, zisk, buď finanční, od nějakého muže, může být. A nebo tady, pokud někdo tady partnera nemá, pokud tady někdo partnera má, tak je tady jakoby na dosah ruky. To, že můžete třeba i otěhotnět, jak kdyby k vám něco přišlo. Jde mi tady i pro někoho... finanční záležitost, nebo někdo, na kom lpíte, kde zkrátka je důležitá finanční závislost. Pro někoho ale tady mám i miminko, narození miminka, těhotenství. Pro někoho tady mám... příliv nějaké energie, která vás tady jako obohatí. Teď se půjdem podívat, o co tady přesně půjde. Já si tady ty kartičky dám takhle bokem. A ještě si tady přihodím další karty. Takže jednu kartu tady k té těhotné ženě, k tomu břichu. Půjdeme se podívat na to břicho. Nebo se tady někdo rozhodl hubnout. Tak, je tady karta 8. Pak tady máme jednu kartu ke kartě ruka, se tady hodíme. Karta ruka. Prosperita, začátek prosperity. Poslední jednu kartu tady k těm korunkám. Karta číslo 9. Karta z velké arkány. Tak, co tady půjde? Tak, co já tady vidím na té kartě? Tak vidím ženu, která se dívá na padající hvězdu. Jak kdyby tady toužila po nějakém přání. To mi tady jde... jak kdyby najednou se tady něco mělo zhmotňovat, něco, o čem jste snili. Že buď budete těhotní, nebo buď schodíte, nebo přejete si schodit, nebo přejete si něčeho mít jako hodně. Přejete si, možná, že si tady přejete, abyste tady konečně s někým trávili příjemné chvilky. Je, kdybyste měli pocit plnosti, to, co přichází do vašeho života. A je tady karta, úžasná karta, prosperity, začínající prosperita. Vidíte tady dvě ruce, položené na sebe. A zároveň tady máme ruku, která vlastně, vidíte, že tak jako je stažená tady k té kuličce. Kdyby někdo podával ruku, možná, že vám někdo podává ruku, může to být i to, že to tady bude do 5 týdnů, 5 měsíců, 5 dnů, ta 5 je tam důležitá, a začíná pro vás tady nějaká prosperita. Může to být, pokud jste muž, tak tady můžete pocítit nějakou prosperitu, třeba finanční. Může být. Kdybyste tady mohli přivydělat, nebo tady byla výhodná nabídka. U žen samozřejmě taky může být tahle spojitost s penězi, s tím, že ten, kdo, ta, která je třeba sama, tak tady může i někoho potkat. Může tady být partner. Můžete tady... někoho potkat a začít
Stabilní vztah, ten, který vám něco přinese. Je klidně možný, že tady bude nějaká spojitost i s penězi. Může být, ale jak kdyby do vašeho života přišlo něco prosperujícího. Tak, co je tady dál? Je tady karta osamocení. Ona většinou, ta karta devítka, bývá často spojovaná s kartou poustevníka. Vidíte tady ženu, která drží v ruce knihu. A hodně mi tady jde, že například tady můžete i vydělat nějaký peníze ze samostatně výdělečné činnosti. Může být. Jak kdyby... Jak kdyby tady přicházel buď nějaký vztah nebo nějaká nová možnost, kdy se tady budete moct nasměrovat na energii, díky které můžete něco získat. Ale je to tady hodně o učení, o tom tady sám něco dokázat v rámci nějakých zkušeností, v rámci moudrosti, v rámci vědění. No. Tak, já si tady přehodím ještě další kartičky. Mám tady vzkazy z lahve, takže se půjdem podívat, o co tady, nad čím se tady máte zamyslet, jaké karty jsou tady pro vás k zamyšlení. Jaké karty jsou pro vás k zamyšlení? Já už to tahám. Máme tady šamana. Karta šaman. Máme tady tu indiánskou čelenku z per. Šamanskou moudrostí byl obdařen každý z nás. Je to moudrost, díky které jsme všichni schopni pomoci si ve vlastním životě. Spoj se s touto vnitřní částí sebe sama, s vnitřním šamanem a rozpoznáš způsob, jak si poradit. Tomuto vedení můžeš důvěřovat, je čisté a bude mít vždy léčivý vliv na tvůj život. Jo, hodně mi to připomíná. Ta karta šaman mi hodně připomíná i toho poustevníčka, tu poslední kartičku, kdy máme díky své moudrosti, zkušenostem, zajít do svého nitra a vytáhnout to, co se nám právě hodí. Přemýšlet nad tím, jak fungují duchovní principy a jak je využívat. Já si tady doložím ještě jednu kartu pro vás. Čistota. Zase tady máme pár, tady byly dvě ruce. A tady jsou dva plameňáci. A co nám tady karta říká? Karta nám říká, smyslnost života je v jeho čistotě. Čistota se pojí k jasnosti a čistotě záměru zbaveného jakékoliv egem diktované dokonalosti. Když se oprostíš od domnělého pocitu dokonalosti, k čemu tě to intuitivně vede? Zaměř se na vhledy, záblesky a touhy, které vycházejí přímo ze srdce. Jo, takže řídit se hlavně touhou, která jde z vašeho srdce. Opět tady vidím pár. Opravdu možná, že nějaký duchovní partner se tady objeví, nebo někdo, kdo pro vás bude přitažlivý, když tady máme i smyslnost. A když se podíváte na ty pelikány, tak oni vlastně, když jsou u sebe, tak vytváří to srdíčko. Jo, tady vidím hodně pár. Takže to je tady k zamyšlení pro vás. A pro poslední balíček. Já doufám, že se video líbilo. A doufám, že spousta z vás si vybrala třetí balíček, protože byl asi nejhezčí. A já jsem ráda, že jsem si on nakonec ve finále také vybrala, to prasátko. Doufám, že se nám bude dařit. A ti, co jsou nezadaní, tady mohou někoho potkat. Ti, co jsou zadaní, tak tady si můžou užívat přízně partnera. Takže držím palce. A
samozřejmě možná, že i nějakou finanční injekci tady dostanete. I to je možný, jo. Budu moc ráda, když mi napíšete do komentáře, jak jste byli s videem spokojení. Samozřejmě, kdo je tady poprvé, připomínám, že je možnost si dát odběr kanálu Něnapina. Stačí kliknout dole na zvoneček pod videem vpravo dole. No a za mě už je to všechno. Mějte se krásně, užívejte příjemné dny, ať se vám daří a zase někdy příště. Ahoj!